Vítejte u Sportu z Třinecka. Lídr extraligové tabulky Třinec hostil v rámci 44. kola Tip Sport extraligy Šelmy z Liberce, které v tomto zápase kousaly víc, než čemu by odpovídalo 11. místo v tabulce. Oba týmy vstupovaly do utkání s porážkou v zádech z minulého kola. Oceláři tak na tom v domácím prostředí byli lépe než bílí Tygři Liberec, kteří ve Verk aréně chtěli přerušit sérii 5 utkání bez bodu. V úvodních minutách měl nejblíže k brance liberecký Bakoš. Jeho střela prolezla za Šimona Hrubce, který pohotově puk uklidil do výzbroje. Oslabení ve 13. minutě oceláři přetavili ve výhodu a vedoucí branku zápasu. Vyloučený Polanský naskočil na led ve správném okamžiku, dostal přihrávku od Krepse a na dvakrát si vychutnal hostujícího Lašáka. S 11. týmem extraligové tabulky si oceláři komplikovat zápas nechtěli, i proto aktivně vstoupili do druhé třetiny. Obránci Galvasovi ve 22. minutě scházeli k vyložené brankové příležitosti jen milimetry. Hodně dobrou příležitost o chvilku později promarnil před Lašákem Plíhal. Na druhé straně Liberec nedotáhl tandemový nájezd. V polovině utkání oceláři nevyužili dvojnásobnou přesilu v poli a dokonce mohli inkasovat. Filipi se ocitl sám před Hrubcem. Ještě v samotném závěru mohli oceláři pojistit jednobrankové vedení. Stav po dvou třetinách byl ale stejný jako po 20 minutách. Jakoby oceláři s jednobrankovým vedením tak dlouho chodili pro vodu, až se brankové skóre změnilo ke smůle domácích fanoušků na straně Liberce. Ve 44. minutě přesilovková střela hostujícího Šimka prosvištěla až do sítě na 1-1 a začínalo se znovu. Šelmám z Liberce jakoby nový kouč Pešán, který nahradil pro zdravotní potíže odstoupivšího Čadu, zamával před mordami syrovým masem. Tygři začali ještě více kousat. V 51. minutě byli blízko vedoucí brance Valský a v další šanci také jeho spoluhráč Vytásek. Přes spolehlivého Šimona Hrubce, který se stal nejlepším mužem utkání, puk do sítě neprošel. V samotném závěru, když už utkání zlehka směřovalo k prodloužení, Třinecký Drak vyšlehl spalující druhou branku. Z hokejky jediného střelce na straně ocelářů Jirky Polanského. Třinec se štěstím ke 3 bodům přišel a Liberec musel z Verk arény odjíždět velmi zklamaný po až trochu kruté porážce. Fotbalový klub IRP Český Těšín ženy pořádal v lednu tradiční fotbalový turnaj Zina Cup. Ženský fotbalový turnaj Zina Cup získal během let solidní vyhlas a stal se vyhledávanou příležitostí konfrontovat ženskou kopanou na mezinárodní úrovni. V letošním roce navíc probíhal v nové hale Stars a týmy, které do Třince přijeli, musely být spokojené. Je to už 5. ročník tohoto turnaje. Vlastně letos je to 11 týmů, mělo být 12, ale bohužel se nám na poslední chvíli jeden odhlásil. Je to určitě lepší než před těmi 2 lety, kdy jsem měla problém vůbec ty mančafty sehnat a zorganizovat to, takže nás myslím bylo jenom 8. Ale tak nějak naštěstí se to teďka podařilo a myslím si, že i hodně kvalitní účastí, že ty slovenské týmy tomu hodně přispěly. Již několik let především fotbalovou kvalitu turnaje zvedají týmy ze Slovenska a Polska. I díky podobným soutěžím se daří ženský fotbal propagovat i na Moravě, kde zájem žen o tento sport stále roste. Jsou tady nové týmy, tady třeba Rožnov, který ještě nehraje vůbec soutěž, ale už pořádá takové turnajky, je vidět, že i venku hrávají, co tak slýchávám, že pořádají přes léto turnajky, ale určitě ta ženská kopa našla nahoru i tady na Moravě, kde v Čechách toho bylo hodně, ale tady na Moravě to bylo špatné, kdy vlastně už nám i zreorganizovali soutěž, kdy už vlastně nemáme 3 skupiny, ale 4 skupiny, že už vlastně v té naší skupině Ačkové by nás bylo prakticky 18 nebo kolik, takže to museli zredukovat a je to teďka vlastně 4 skupiny po 10, takže nám sice ubylo zápasu, ale týmu přibylo. Takže určitě tam ta kvalita už začíná být a vlastně ta naše soutěž nebo ta naše skupina je daleko vyrovnaná, tam člověk může prohrát s kdekým i se vyhrát. V tomto turnaji domácí tým z Českého Těšína nebude na letošní Zina Cup vzpomínat v dobrém. Ženy ve žluto-černých dresech letos přes veškerou snahu skončily hluboko v poli poražených. Poslední místo v konfrontaci s velmi kvalitními a dlouhodobě úspěšnými týmy i z vyšších soutěží odrážejí momentální situaci v klubu IRP Český Těšín. Náš tým bohužel dneska se jim nepodařilo uspět. Vlastně jenom jeden zápas remizovala, jinak teda všechno prohráli. Sice nebyly to žádné nějaké těžké porážky, ale vlastníma chybama jsme bohužel doplatili na to, že nedáváme branky a hloupé dostáváme.
Tým teďka prochází takovou generační změnou zase, kdy některé hráčky skončily. Přišly teďka mladíčké hráčky, postahovali jsme nějaké vlastně hráčky z žákovských soutěží, takže ten tým se hodně omladil a dáváme jim prostor, co předvedou a jak se zapracují, protože přece jenom ta žákovská, tím, že se hraje na půl hřiště a ženská je zase něco jiného, takže doufám, že to půjde jenom nahoru. Českotěšínské hráčky z posledního místa sbírali zkušenosti sledujíc týmy na opačném konci turnajové tabulky. Ze skupin postoupily favorizované týmy z Havířova, Kysucký Lieskovec, Nemakej CZ z Brna a Nové Sady. Turnaj historicky nemá opakované šampionky. Obhájce titulu zatím na každém dalším ročníku chyběl. Ani letos juniorky Baníku Ostrava do Třince nepřijeli a tak se bojovalo o nového vítěze. Z titulu na pátém ročníku Zina Cupu se radovali ženy Havířova, které ve finále porazili zástupce slovenské ženské Kopané z Kysuckého Lieskovce. Třetí místo v turnaji vykopali Nové Sady, které porazili brněnský tým Nemakej CZ. Ženám Českého Těšína nezbývá nic jiného, než šlápnout do kopaček, pozvat do týmu nové hráčky s fotbalovým srdcem z celého regionu a pro příští turnaj zvednout fotbalový k medailovým pozicím. I v další reportáži pořadatelsky hrály hlavní roli ženy. Tentokrát třinecké volejbalistky pořádali oblíbený a v Třinci jediný volejbalový turnaj Stars Cup. Poslední lednovou sobotu patřila hala Stars 6. ročníku volejbalového turnaje. Stars Cup se během let vypracoval mezi volejbalisty k oblíbené akci. Na dřevinice pod střechou to ale zatím nevypadá. Organizátoři zastropili turnaj 12 týmy. Zájem určitě převyšuje, protože kapacitu máme 12 týmů. Více se časově nedá zvládnout a zájem jsme měli, že jsme měli ještě 4 náhradní týmy přihlášené, kdyby náhodou se některý tým třeba z důvodu nemoci odhlásil. Takže zájem opravdu je. Ale je to spíš takový přátelský, že se vždycky sejdeme, všichni se známe, objíždíme ty turnaje, ta parta je prakticky stejná na všech těch turnajích, i když to organizuje kdokoliv. No. Přes nesporně rodinně založený turnaj pod vysokou sítí jde velmi často přátelství stranou. Rivalita mezi týmy je velká a skutečně každý chce zvítězit. K taktice některých týmů patřily i ženy, a to oboustranně. Ti, kteří samozřejmě chtějí vyhrát, tak si myslím, že hrajou i přes ty ženské hodně. Ale my jsme se s ním nesetkali a spíše hráli přes chlapy a my jako holky jsme si to užili. Silně obsazený turnaj hráči napříč českými volejbalovými soutěžemi, především ve vyřazovacích bojích, přinesl hru, která přitahovala svou kvalitou. Ze základních skupin postoupili do bojů o medaile jen ti nejlepší. O třetí místo se utkají týmy z názvy Rychlé Špunty a Interdekor. Právě Interdekor je tým, který má ty zahraniční účastníky, Poláky. A o finále se utkají týmy z názvy Ostravar a Přátelé Tvarohu, ale oba dva týmy jsou vlastně složeny z hráčů ostravských. V boji o třetí místo porazil tým v zelených dresech Interdekor s polskými hráči ve svém středu Rychlé Špunty z Morávky v poměru 2-0 na sety. Ve finále se Přátelé Tvarohu z Ostravy utkali s ostravským Ostravarem, ve kterém třineckou finálovou účast podpořila bývalá třinecká hráčka Božka alias Jana Smetanová po manželovi. V 6. ročníku Stars Cupu Tvaroh silnější piva byl a Přátelé Tvarohu se stali v pořadí 6. šampiony tohoto turnaje. Ostravar porazili v poměru 2-0 na sety a jednoznačně si řekli o putovní pohár. Nejlépe z třineckých týmů se umístili Deplaky, které v utkání o 5. turnajové místo podlehly obhájcům z loňska týmu Drutěva. Celkově ale ze všech účastníků vyzařovala spokojenost a dobrá nálada a navíc taktika se pro příští v pořadí 7. ročník zásadně měnit nebude. My jsme na začátku hlavně dostali hned první z mého pohledu nejsilnější týmy a nebyli jsme sehráni rozehrání, takže si myslím, že by to mohlo být i lepší, ale já určitě spokojená budu a můj tým si myslím, že taky. Je nějaká šance, že potrénujete během roku a příští rok to bude výrazně lepší, nebo se zase složíte až několik hodin před turnajem? No, spíš to vidím, že se zase složíme několik hodin před turnajem. No, v tomto případě odhadovat možné umístění třineckého týmu Deplaky v příštím ročníku je jako věštit ze skleněné koule. Deplakovým nezbude nic jiného, než si dát gule doprava a pod vysokou sítí věřit, že konečně Třinec v tomto turnaji promluví na pozice z medailí. Čeká nás víkend s velkými sportovními událostmi, u kterých nebudeme chybět. Pokud vy ano, sledujte další vydání třineckého sportu, kde se dozvíte podstatné. Do té doby, na viděnou.